Doktor Jiří Skalický, primář Pardubické krajské nemocnice, donedávna poslanec Parlamentu České republiky. Pane doktore, máte tedy 3letou zkušenost, určitě víte, kam jdete, nebo co by vás v poslanecké sněmovně čekalo. Zeptám se, máte nějakou vizi? Jednoznačně, a to naprosto konkrétní, protože jsme pracovali na řadě zákonů, které ještě nejsou dohotoveny, tak vím zcela jednoznačně, kde se ještě dají ušetřit finanční prostředky ve zdravotnictví. Konkrétně jde o částku blížící se 4 miliardám, která se dá využít. Potom je to naprosto jasná podpora konkrétních firem v oblasti exportu, či opět přínos pro práci a zaměstnání v celém pardubickém regionu. A rád bych dokončil návrat specializované péče do Pardubické krajské nemocnice, a to se týká onkologických pacientů, statutu onkologického centra pro opět všechny pacienty Pardubického kraje. To jsou 3 jasné konkrétní projekty.